Vítejte na tomto mém kanále. Na tomto kanále chci točit vlogy, skeče a někdy taky zábavné fotky z Photoshopu. Proč jsem udělal tady ten kanál? Tady ten kanál jsem udělal hlavně kvůli tomu, že se mi zdá, že česká YouTube scéna vůbec nemá žádný prostě vlogery. Kanál, na kterém jsou jenom vlogy. Vlastně třeba nějaký ten Vidraja. Jo, ale stejně se mi zdá, že víc v YouTube scéně je let's playerů a strašná menšina vlogerů. No taky nějaký let's player natočí vlog, ale vlastně ten kanál, tak má vlastně jenom třeba jeden vlog nebo 5 vlogů, ale já právě chci mít pořád jenom vlogy, někdy skeče a menší, maličko zábavné fotky z Photoshopu. No a to je asi všechno, co bych vám chtěl říct. Už mi nic nenapadá, no takže si zatím zdar.